Vítám vás u dalšího coachingu v češtině. Dnes budu koučovat Namču, který vyhrál coaching v rámci giveaway na mém kanálu Path of Gaming na Twitchi, kde vlastně rozdávám každou neděli těm, kteří sledují a těm, kteří se zúčastní v giveaway, coaching zdarma. Nejdřív ve videu bude nějaký úvod, to je teďka. Potom probereme úplně prvotní carousel a co si na něm brát. Následně vlastně, jak hrát a co stavět podle itemů, který mám a podle jednotek, který mám k dispozici. Potom další důležitá věc je vlastně nejjasnější kombo nebo jako strongest board, co tam zrovna můžu dát. Pak ještě probereme nějaký triky malý, co nám čeho dělat líp, jak si mohl zlepšit trošku ekonomiku a hlavně, jak má skautovat a vlastně, co je důležitý, co potřebuje zjistit, když skautuje. Následně ho budu trošku škádlit, protože nemá do zlata. Jsou nad zlato, ale zlato je nad HP. Vždycky, když máte hodně HP, málo zlata, tak je na zamyšlenou, jestli by nešlo trošku ztratit HP a trošku víc si přivydělat. To probereme i vlastně v bodu číslo 8. Zase budeme probírat, jak by měl si zvýšit zlato a ekonomiku zlepšit. Protože vlastně nejdůležitější se dostat na 50 goldů, a potom díky těm goldům se dostat na level 7, na level 8 a trošku rolovat. Takže začít se snažit prostě mít těch 50 goldů a vydělávat ty úroky. O tom je ta ekonomika v této hře. A je to fakt skvělý a je to docela snadný vlastně být bohatý a díky tomu bohatství potom být mnohem silnější než všichni ostatní. Následně Namča dostane dreše a začne hrát dreše. Takže tam je důležitý vlastně se uvědomit, jak ho hrát správně. Potom probereme, jak ideálně postavit rebely, aby byly co nejúčinnější. A vlastně v posledním kole, kdy bohužel Namča umře, tak mu doporučím vlastně, jak pozicionovat trošku líp ke konci. Že positioning je hodně důležité, když už ta hra končí, když už prostě víme, že máme jeden, dva životy, tak postavit své jednotky tak, abychom z nich vytěžili úplný maximum. A úplně na závěr dám ještě Namčovi a samozřejmě vám všem trošku jako doporučení nějaký rady, abyste si uvědomili, jaký kompozice chcete hrát a k tomu vlastně, jaký patří itemy. Když si uvědomíte, jaký budete hrát kompozice a jaký potřebujete itemy, jako třeba kapku na Syndru, Kasiopy nebo Týma, no tak když tady to vím, tak jdu pro kapku a relativně mám lehkej early game, mid game, late game, že vím ty tři kompozice hlavní, které bych chtěl stavět a podle toho vlastně si nechávám jednotky, stavím itemy a je ta hra mnohem lehčí a můžu se soustředit na důležitější věci, jako je scouting, jako je positioning, případně jako je nějaký pivot, když je potřeba prostě udělat nějakou změnu a hrát něco jiného. Doufám, že vás tady to video něco naučilo, budu rád, když dáte subscribe, like, comment, všechny tady ty úžasné věci na YouTube. A samozřejmě se budu těšit, že se připojíte na můj Twitch, streamu prakticky denně a na Twitchi jsem Path of Gaming. Užijte si video a brzy na viděnou. Tak zdravím vás, vítám vás u dalšího coachingu. Dneska budu koučovat Namču. Ahoj. Dobrý den. Jinak prosím tě, tykej mi, jo? Když tak, abych se necítil jako tak starý, to je hrůza. Dobře. Teďka jsi v Masteru, je to tak? Ne, já jsem spadl teďka před Vánocemi a do Dia. Aha, ok, tak je to prostě relativně high level coaching na úrovni Masteru, Diamond, Top Diamond. Takže to je stejně top 1%. Tady bohužel ten carousel je takovej zmatečnej. Co si bereš normálně na carousel a proč? Mně se líbí třeba kryt a vlastně teďka nevím, proč jsem vzal belt. Belt je nejlepší na Warmogs. Jo, dobře. Spíš jde o to, co se snažím jakoby ti vysvětlit, aby jsi měl nějaký kompozice, který hráš rád, jo. A podle toho si bral itemy. Jo. Jo, nevím, jak moc se dneska mě sledoval, ale já jsem skoro vždycky chtěl vzít tier. A potom jsem šel buď Cassiopy, Syndru a nebo jednou Týma. Jo. Jo, takže takhle jakoby klidně se ber belt a začínej třeba Jarvan z Warmogs. Jestli chceš.
Jo, tam jde o to, aby si věděl, proč to bereš, co to bereš a jako co chceš hrát. Jo, super, dáme to Jo. trošku rychleji. Takže co typicky hraješ? Já to teďka po Hotfixu je to takový zvláštní, ale zkoušel jsem hrát Mystic Vanguardy. A OK. tady tuhle hru jsem zrovna šel a rebeli, protože mi padaly. Rebelové jsou hodně, hodně slabí. No, Hodně ono se to pak slabí. ukáže v tom výsledku, no. Tak uvidíme, uvidíme, třeba to dopadne dobře. Jinak nemusíš všechno prodat hned, když tak ti padnou goldy, ale tak ono, stejně to bylo jednotky na prd, takže v pohodě. Že tady to je treasure trove, takže ti padají goldy vlastně pořád. Jo, co by se měl teďka jít? No, možná to uděláš. What? OK, tak tady to mi přijde jako chyba, úplně zbytečná. Jaký máš item? No, mám Belt Armor, no. No a co to je za item? To je red buff. A co jsou tady to je Lucian a Graves? Vidíš můj myš, když tak? Jo, vidím, vidím, vidím. Kurzor. Takže máš Luciana a Gravese a máš red buff. Jo. Jo? Jenom tak jako na Takže jsem to... zamyšlenou. Je to, podle mě je to pořád hodně silný opener. Okej. Okay. No, mně přijde, že už jsem teďka slabý, no. A hlavně nevidím důvod, proč to prodáváš. Protože teďka dostaneš stejně další No, gold. já asi jsem... Asi jsem... No, já jsem teďka asi moc spěchal, já jsem... Asi bych dostal goldy a mohl jsem to koupit i tak. Ne, goldy by se dostal určitě. Proč by se dostal goldy? A protože hrajeme na téhle galaxii, kde jsou 100% dropy, galaxie Exactly. monster. Exactly. Takže bys měl dostat ještě buď dva itemy a goldy, anebo dva, no, přesně tak, dva goldy. A teďka, jaký chceš udělat item? Prosím. Jaký chceš udělat item? No. No, já asi v tenhle moment půjdu asi rebeli, protože OK. mám tady i Zeda v shopu a tři rebeli. OK. Ale myslím, že itemy žádný ještě nepostavím, ale jsem si jistý, že to postavím později. A proč jsem mu dal bow, prosím tě? No, a já jsem si tím chtěl pojistit výhru v tomhle meči, ale asi to bylo zbytečně. No hlavně teďka ho budeš muset prodat. Což je jako Jo, úplně zbytečná jinak. chyba. Jestli chceš jít rebely, tak nikdy nedávej itemy na ty rebely, který nemají itemy. Jo. Když tak, kdo je dobrý carry místo Jinx? Rebele. No, právě to Master bych řekl, ne? Zed. Ze? Zed je lepší. Ze lepší. A dobře. Protože Zed jakoby, no, Zed používá pro mě lítý itemy. Každopádně jako nemáš completed item, takže tam máš jakoby jenom ten bow. Ty vole, OK. OK, a No. teďka musíš vlastně prodat toho Mastery, což je škoda. Jo. A teďka red buff, super. Lucian instead of Mastery. Nebo ty vole, další level up. Tady to není úplně ten Rebel Clump. OK, neskautoval jsi? Ne, myslím, že ne. Neskautoval jsi. Takže proč je tady to špatný positioning? Asi to infiltrátorů? A promiň? Do těch infiltrátorů, že mi může skočit tu Jo, Jinxu, může jo, jo, zaplasit tady. a zhopne. Může někdo blicnout a můžou infiltrátory zabít. Jo. Jo, takže vlastně, když děláš tady to, tak chceš mít ten trojúhelník, když tak klidně dole. Yasuo, Jinx a Lucian vedle sebe, aby vlastně Jinx byla nejvíc protected. Jo. A potom vlastně před ní dáš Malphite a Zedda. Teďka, jako teďka,
teďka je to jedno. Teďka se teď nic nestalo, ale kdyby měl infiltrator nebo blitz, tak je to zbytečně nebezpečný. OK. Tak co chceš na KSO nejvíc? A proč? Asi Last Whisper Infinite Edge. Jo. Postavit na tu Jinxu. A proč? Takže asi kryt. Protože to je silná kombinace na ty AD carryčka, jako, a ty on hity. Scoutoval si lobby, kolik lidí bude hrát Vanguardy? A myslím, že ne. Čemu je potřeba Last Whisper IE? Protože to je vlastně 100% šance na šrinknutí toho armoru, jakoby. Jo, takže a je to vlastně dobrý jenom proti Vanguardům. Dobře. Co je podle mě, no tak uvidíme, co ti zůstane, ale co je podle mě důležitý item, který možná vemeš, když ti tam zůstane, aha. Nezůstal ti, RFC. RFC mi přijde hodně dobrý, protože Jinx nemusí chodit, může snipovat Jhina, jako on snipuje jí. Že většinou to je tak, že Jinx je na procházku a mezi tím jí Jhin snipne. Co bys měl teďka i hned koupit a použít? Velice. Exactly. Místo toho Zeda. Budeš mít lepší buff. Jo, dobrý, tak se koupil, ale měl jsem ho hned tam hodit, místo Zeda. Proč je Jinx vlastně špatná? A ne, spíš jakoby na plošnej clear, jakoby ta enemy OK, protože armády. it's hard to get excited. Jo. Jo, kdyby si tady měl místo toho Zeda, kdyby tady měl Blitze, tak za prvé Jo. chytneš Caitlyn, která dělá kurevsky hodně damage, ale vlastně nemá žádný defense. Tu by si přitáhnul. Tu by nejspíš Jinx dala, potom by byla excited a potom by to bylo mnohem lepší. Jo, takhle se chudinka Jinx, takhle Jinx střílí do Malphite a do Gravese. A jo, takhle. Jo. Takže vlastně vůbec přitáhne někoho, kde je víc asi skvělejší než na frontline a A dostane Jinx je excited. tím Tady vlastně. to je úplně, jako Jo. úplně zbytečně prohraný. Tady to bylo jednoznačně tvoje výhra. A proč je to hodně v prdeli? Protože nemáš moc goldu a protože jsi hodně levelil agresivně. Takže když už takhle Jo. agresivně levelíš, tak musíš hrát best, jako strongest board. Čili když takhle Jo. prohraješ, tak teď tě to jakoby hodně zpomalí. Já to řík, jako ne, že to dělám tak, jakoby taky mi to nevíde, ale snažím se buď mít hodně levelovou goldu, a nebo agresivně hrát, abych měl win streak. Že teďka jakoby nemáš ani goldy, ani win streak a máš 10 goldů, takže budeš prostě na mizině. A teďka prostě bez peněz je to hodně na prd. Tak ponaučil ses nebo ses neponaučil, dáš tam to oblice nebo ještě ne? No, to nevím. Místo Yasuo, OK, proč ne? Mně totiž přijde, já jsem slabší než zad z nějakého důvodu. Jo, A nemám to jako může nikdy být, to podložený. není problém, tady to je úplný detail. Tak, jak by bylo zase optimální, co je jakoby nejbezpečnější? Nejbezpečnější. No, tahle pozice asi ne. Jako úplně lehký, úplně bezpečný, co můžeš udělat. Vteřinku, to bude cost, dobrý. Malphite. Je vlastně takhle si to postavit. A takhle je Jinx chráněná. Důvod, proč je Yasuo, jako Yasuo je dobrý, že neuteče. A nebo když tam není Yasuo, Zed je silnější. Tak potom bys dal vlastně toho Lušna ještě zpravo. Takhle. Je tak fotá. Jasně. A tady je to kurevsky dobrý. Aby to bylo stejně. Jo. Protože jediný, jak někdo může zautočit na Jinx,
je, že vlastně doletí tam, kam zeb odletí. Jinak je A... nejlíp chráněná. Aha. Jo. Jaký blaster je lepší než Lucian, mimochodem? V early asi Graves. Of course. Protože Graves je frontline. Lucian je to samé jako No. Jinx. Když máš Jinx, tak potřebuješ vlastně všechno, aby jich chránilo. Aha. Zed je dobré, že je infiltrator, může někam skočit, takže vlastně ještě další věc, co chceš udělat něco takového, protože ty chceš, aby Blitz chytil tady, co je třeba, když je někdo hodně chytrej, tak Jo. někdo hodně chytrej udělá třeba něco takového. Jo, že to má takhle postavený. Třeba. Jo. Jo? Takže Blitz chytne Poppy, ale Zed tam skočí a zabije Caitlyn. Aha. To je Proto je dobrý technicky. zase Blitz s infiltrátorama. Aha. Jo. Blitz je jakoby hodně utility. Jako dává hodně utility. To je jeho největší plus. Přitáhne Poppy, ale tak Zed zabije Caitlyn. A nebo má jakoby na tvý úrovni jako nic proti tobě, ale třeba ty hráči to mají prostě takhle postavený, no tak Blitz ti přitáhne Caitlyn, Jinx ji zabije a je to v pohodě. Jo? Podívám se, jestli jo, dobrý streamu, to všechno v pohodě. Red buff na Ramblovi, tak to je super. Asi Je docela neví, jak dobrý. to funguje, no. Tady v pohodě. Jinak vypadá, že on jde to samý, co ty. Do určitý míry. Ale nemá Jinx, takže to je v pohodě. No, já jsem si říkal, že to mám tak nejlíp, že vlastně nemusím skautit. No musí skoutit kvůli positioning. Jo, ale jakože kvůli kombu, abych Kvůli nemusel kombu, to je nějak. tvé, no. Máš dobrý kombo. Proč je tady to... No, OK. Tady to je chyba. Stejně se to pove... Tady to je Jo, chyba. chci se započkat. Nevíš, co ti přijde. Aspoň Jo. kurva počkej do konce creeps. Jako... Já vím, jako občas se snažím dělat itemy taky jako mezi creeps a carousel a tak, ale tak jako tady to je PvE. Tak prostě, kdyby ti Jo. přišel teďka Rod, kdyby ti přišel Rod a další cloak třeba, nebo belt, tak prostě si v háji. Jo, Jo. takže určitě počkej. Žádný spěch. No nebo jsi měl armor a cloak, nebo armor a Rod, tak to je na nic, takže určitě počkej. Proč se mi ne... Jo, ty vlastně neumíš používat blice, proto ho tam nechceš. Chápu to správně. Nejspíš. Protože normálně, pokud mají aspoň nějaký mozkový buňky ty hráči, proti kterým hráš, a co už mají, jakoby na pomezí masteru mají, tak dají dopředu vanguarda. Takže to je těžký, aby ho Jinx zabila. Jo? Jo. Ale už Jo. nemají, jakoby, nemají tolik mozkových buněk. No, tady ten má i dost, že dal Niko dozadu. To znamená, že i kdyby si byc, ale, jak bys ho porazil, kdyby si chtěl hrát jako challenger hráč, co by si udělal? Co by si měl udělat? Nebo co bych já Abych tam udělal? Takhle, udělal. díval ses na to, jak já hraju, tak co bych já udělal? Pravděpodobně tam do toho blice a ten se by vlastně targetoval tu Syndru. No, Syndru nemůžu targetovat. Syndru targetovat nemůže Blitz. Vždycky A targetuje to no, nej... jakoby blice by huknul tu Niko a ten zad by měl potom jakoby zleva otevřený. Přesně tak. To znamená, že bys to musel dát jakoby sem. Blitz, vidíš můj myš? Jo, vidím. Jo, takže Blitz někam sem. Potom tady Zed, tady Malphite, tady Jinx a vlevo Lucian.
Aby byl aby byla Jinx zároveň chráněná a zároveň se byl na útočný, na útočný úrovni. Jo. A ještě další věc, co můžeš udělat, co je podle mě ještě lepší, chytnout Zoe. Zoe? No tak Niko je Protector a Niko má stun. Jo. Zoe má hovno. Zoe je sice, yes. sice level 2, ale tu zabiješ nejsnás. Takže já bych si ten Rebel Clamp, když už je to Rebel Clamp, přesunul tady doleva, dal by se tam blice a hezky by huknul tu Zoe a Jinx by zabila a potom by to začala kosit. Což takhle podívej se na tu Syndru. Syndra je úplně, úplně v chillu. Jako tady to je úplně zbytečně těsný. Jo. Mohl jsem mu dát taky mnohem víc na prdel, mohl jsem mu dát aspoň třeba minus místo 4, minus 8. Jo, podívej, kolik udělá Syndra damage. To nemůže, jakoby, když to můžeš zamezit, tak tomu zamez. Ty vole, nice. Dobrý. Hezky, hezky. OK, proč je tady to špatný positioning? No, protože Jinx se... Zadla se odskočí, takže Jinx bude otevřená. Ani ne je to otevřená, ale může někdo blicnout. Jo. Teď, jakoby takhle, v téhle metě moc lidí nehraje blice. Což je jakoby super, že já se dávám Syndru, já se dávám všechno úplně do rohu. A jsem v klidu. Ale musím, jo. Každý kolo musím scoutovat a zjistit, jestli někdo hraje blice nebo ne. Jo. Mimochodem, kdyby si chtěl být větší svině, tak co třeba můžeš udělat, je... Teďka tam toho blice vůbec dávat nemusíš. A nechat se na venče, dát na poslední chvíli. Přesně tak. Aby to vlastně nevěděl, že ho tam dáváš. Jo, to je další trik, který občas používám. Víš, znáš hotkeys. Když máš W, tak ti to dvojitá V, tak ti to stáhne na bench. Jo. Takže prostě hned, jak skončí combat, tak si hodíš blice, Zephyra, případně Shroud, nějaký takovýhle pojeby si dáš na bench. Jo. Jo? A vlastně tím, že to máš na benchi, tak tvoji oponenti asi jakoby si nebudou to vyrumat, hlavně na tady té úrovni, že to můžeš dát do pole. O to spíše překvapíš a tím spíš máš advantage. Výhodu. Jo? Jo. Yeah. Teďka, co si mohl udělat... Oh. Ale jo, ten by se vrátil. Co si mohl udělat z hlediska ekonomiky lepšího? No. Jako vím, že tady to už je jako hodně advanced, nebo budeš to mít potom jako replay. Kdybys tam dal teďka toho Zigze místo Zeda a vyhrál si, tak můžeš Zeda prohrát a jsi na 30. Jo, to je pravda. Jo, já jako vím, že to už jako hodně advanced, ale jako když teďka ti to říkám, tak to není jako něco žitýho, ne? Jo. Jenom si uvědomit, že když vyhráš, tak budeš na 28, tudíž kdybys prodal za to, tak jsi na 30. Jo. OK, tyhle, tak tady to zase nechápu, počkej. OK. Proč jsi tady vpravo a ne vlevo? A, to jsem dneska viděl. Jo? Jenom, jako, není to nic těžkého, jako, vidíš, jak jako já jsem starý, pomalej prostě dědeček, jo? A stíhám scoutit, a potom to všechno přendat doleva nebo doprava. Hlavně máš teďka 6 jednotek, jak to docela jde. Jo. Jo, tady to prostě zrcadlíš tady vlevo. To je všechno. Jo. Vidíš, že má víc infiltrátorů vpravo, tak to hodíš doleva.
A další věc toho Yasua by si mohl mít vlastně proti těm infiltrátorům. Protože tady to je strašně, strašně weak. Vidíš to, jak jako ten Lucian dostane na prdel hned. Jo. Kdyby tam aspoň byl Yasuo, který je dvouhříčkovej, tak ten by jakoby toho ustál mnohem víc. A celkově vlastně tím, že Fizz udělal ultinu na Jinx, tak se to prostě celý posral, no. Takže jenom jako positioning. Není to nic, žádný zázrak, ale prostě musíš každý kolo skautovat a říkat si vlevo, vpravo, vlevo, vpravo. Jako samozřejmě se může stát, že to dáš na špatnou stranu anyway. To se může stát. Jo, že prostě odhadneš, že to bude někde a je to někde jinde. Je tady to tvůj strongest board? Já jsem si tam moment říkal, že ten Blaster Buff je slabý. Blaster Buff je úplně crucial pro Jinx, protože... Hezky, podívej, uvidíš, jak jsem ti říkal, že pozor je důležitý. Bye bye, ty vole, aha. Jsem myslel, že to veme Jinx. No, tak naštěstí si No to... já taky v ten moment. Jsem byl docela překvapen, když je to kolo tam blice. Podle mě Blaster je důležitý, protože Jinx může jakoby být excited. Jo. Aby Jinx vlastně střelila do co nejvíc jednotek najednou, to je klíčový pro to, aby byla successful, aby byla úspěšná. Tak co teďka potřebuješ? Mám pocit, že mám 3 itemy na Jinx, takže Jo. asi udělat nějakou víc tanky frontline nějakým způsobem. OK, jo, souhlasím. G by bylo nejlepší, ale prostě bereš, to tam je. Kapka asi. Oh, jo, Cloak je dobrý, to je dobrý na frontline, souhlasím s tebou. Proč ne? Není tady nic hezky. Kolik to je? 20? 28 na level. OK, tak nelevel, že to je hodně drahý. Asi s tím takhle souhlasím. I když, OK, jo. Tady to je něco na zamyšlení. Jaký máš nejsilnější jednotky? V Rebelech? Ne, jakoby teďka. Ne, teďka. Asi ten Ziggs je silný, bych řekl. A Yasuo, dvojkovi. Tak proč nepřehodíš Ziggse se Zedem? Aby měl víc rebel buff. Rozumíme si? No, jako kdybych přehodil pozici Ziggs a Zedda. Jo. Ale oni jsou oba dva rebelové. Ano, ale kdo je silnější? Teďka si říkal, že Ziggs je silnější. A jo, takhle. Jo, už to chápu, už to chápu, už to Takhle chápu. máš A my měl... tři rebely kolem Zeda, ale také bys mohl mít tři rebely kolem Ziggse. Jo. Já už to vidím. Jo? Jo. A nebo z jakého důvodu je Zed tam, kde je? Protože je infiltrator. Pokud bys si chtěl něco infiltratovat, tak ho dáš kam potřebuješ na infiltratování. Ale proti tady tomu hráči je to úplně jedno, jestli máš vlevo nebo vpravo. Jenom Ziggs by dělal o 12%, myslím víc, je to tak? 12%, 15% možná. 12, 12%. O 12% víc damage by dělal Ziggs. Jo. Oh, to dám. Tak tady to bylo hodně těžný. Hodně těsný, hodně těsný. A koupil si Ezreal, takže jsem spokojený. Hezky, dobrý.
Co teďka musíš udělat? Jo, ty hraješ s Ažitkou, cool. Proto jsem tam tak dlouho. Zase ten Ziggs jakoby není tak silný, ale dobrý, dal si level up a dal si tam blastera, to je klíčový pro to, aby byla Jinx silnější. Na to se vyser, prosím tě, na tady to se vyser. Jo. Protože takhle potom zase budeš muset prodat. Jo. Teďka, co bys měl dělat? A dívat se na svůj bordu, abych když tak mohl vzít goldy a zvýšit si interest. Exactly. Hezky, tak tohle se mi líbí. Aha, OK. OK. Mastery je pro tebe tady nějaký carry? No, asi jsem v tu chvíli si říkal, že master bude potom silný, no. Mastery, prosím tě, nikdy neitemizuj, pokud nehráš přímo Blade Master Comp. Jo. Jako fakt, pokud ho nemáš, pokud si myslíš, že nebudeš ho mít na aspoň 3 hvězdičce, nebo teďka na 2 hvězdičce, tak jinak je to úplně zbytečný. Tady ty Jo. itemy... No... Počkat, tam bylo... Jo. Z tohohle si mohl udělat... Ionic Spark. A kdyby ti přišel meč, který by ti měl přijít, že máš ještě další ty PvE, tak tam přidáš Gangplanka. Jo. Co je jinak další možnost tady? A možná přemýšlet o rebel špat potom. Jo. Podle mě jsem tady postal Force of Nature, protože mě přišly rebelové takový slabý, že se chci dostat vlastně do top 4 a teďka chci ztratit co nejméně životů asi. Jo, vlastně. A mimochodem si jakoby v životech hodně, hodně v pohodě. Jo. Jako neříkám, že Force of Nature je špatně, ale tak jenom na zamyšlenou. Jako taky většinou udělám něco a potom toho lituju. Jako tu poslední hru, že jsem neudělal Celestial a nešel 4 Vanguardy, no. To bylo taky blbost. Proč teďka Jo. roluješ? To vůbec nechápu. Asi jsem viděl, že mám příliš jeníčkový a chtěl jsem to vydvojkovat. Ale... OK. Jseš na 48 goldech, jo? Dvakrát jsi se sebou prohrál, máš 82 HP. Jo. Zamysli se a řekni mi, co je nejlepší play. Asi si teďka udržet ty goldy pro interest. Level up, když dostaneš hodně na prdel, tak level up na 4, 5 a roll down. Když dostaneš středně na prdel, tak level up na 5, 1 a roll down. Jo. Aha. Co by si teďka chtěl? Asi ideálně tu Jinxu na dvojku. No. To bude asi nejlepší. A možná to Master, když mě mám ty itemy. A třeba ASO by se ti nehodil? Jo, to by se taky hodilo, ale tak s 1% No to právě. Ne, jako právě jako by teďka, když roluješ, tak máš nejde. menší šanci na Jinx, menší šanci, jako skoro žádnou šanci na Isola. A jinak víceméně na Mastery, teda, no na Mastery je to skoro stejný, myslím, že na level 7 a level 8. Jo. Jo a hlavně jako, teďka nemáš důvod rolovat.
Máš 82 Chápu. HP. Jo, kdyby jsi byl slabý a skoro mrtvej, tak se roluje. Když jsi slabý, ale nejsi mrtvej, tak teďka to, co děláš, je vlastně, že říkáš OK, budu hrát o top 4. Ale ty už víceméně seš top 4. Ty teďka by si měl hrát o první místo. O první místo hráš tak, že půjdeš na osmičku. Takže tady tím, jakoby to je ta hlavní chyba, podle mě v téhle hře. Jo. Kdy jsi zbytečně se grífoval. A hlavně už přestaň. Tady ano. Máš 3, 6, 9, 10, 12. 14. Když to všechno prodáš, tak seš na 21. Jo. Můžeš mi říct, proč teďka roluješ? Víš, proč roluješ? Pro Ezreala asi. Jo, to jsem chtěl, no. Myslíš si, že když máš 2 star Z a 2 star Mastery a 2 star Blitz, že jsi o něco silnější než předtím? To asi samozřejmě, jo. Samozřejmě. Jo? Mhm. Takže to je možná další věc, důležitá. Když roluješ, tak si jenom jo. Proč roluješ, co chceš najít a když to hitneš, tak končíš. Nebo jako by nekončí, prostě neroluješ dál. Jo, nebo takhle, jakoby teďka jsi ještě dost silnej a můžeš prodat a být na 20 goldů a nemáš úplně v high ekonomiku. A když budeš dál rolovat, tak spadneš vlastně pod 20. No, ještě vlastně, když to prodáš, tak budeš možná na 20, no. Ale... Ne, nebudeš, jo, nebudeš. Blitz se prodej, dobrý. Tak můžeš být na 20, ale zase, jakoby, když prohráš, tak nebudeš na 20, ale ty si věříš, že vyhráš, samozřejmě. A Žitka, ten je úplně v prdeli. Ale podívej se, kolik on má životu, kolik máš ty životu. Jo. Ty s ním solidárně jdeš do prdele, úplně zbytečně. Představ si, kdyby si teďka prohrál a měl 50 goldů místo, nebo no, měl by si 49 místo 19, nebo 48 místo 19. Jo. Jo, jako... Teďka ti to bude docela dlouho trvat, než si tu ekonomiku zase skřísíš. Což je škoda. Thrash je dobré, dal bych ho tam na osmičce. Ale takhle to je taky v pohodě asi. Nemáš tam vlastně k čemu je Thrash? K tomu, aby vlastně do toho pole ukoval silný jednotky, což vlastně silnýma abilitama. Ano. Proč teďka je zbytečné ho tam dávat? Protože Ezreal není zase tak silný a ta jeho schopnost vyžaduje spoustu many a ani ta Thrashová mana mu nedá tolik, aby instantně vykástil a... Nebo... Aha. O tom nějak hodně přemýšlíš. Ezreal ti dá Chrono a Blaster, Thresh ti dá jenom Chrono. Jo. Bench máš na hovno, tudíž nepotřebuješ Threshe. Jo. Kdyby si měl na benchi Urgota, Janu, Soráku, Lulu, něco takového, tak tam dáš Threshe. Když na benchi tady to nemáš, tak je to vlastně zbytečný. Jo. Že dokonce jakoby Thresh je jakoby jednotka ještě horší než Ezreal, protože Thrashova ultina je podle mě slabší než Ezreala. Když Ezreal ultinuje, tak je to lepší než když Thresh ultinuje. Jo. Samozřejmě když máš Threshe, tak předpokládáš, že bude, že Thresh stáhne Ezreal a bude tam další ulti, no, ale tak... Tak jako... Tady to mě fakt mrzí, že stejně prohráváš. Ale nemáš ty goldy, aby se zpamatoval. A tady to je jakoby klíčová věc. Když máš dost životů, tak toho právě využij.
Jo, když tak si všim, když já hraju, když já mám na začátku win streak, nebo když já mám hodně životu, tak je to skoro vždycky první místo, nebo maximálně druhý. Když to neposeru. Teďka jsem to posral, tu poslední hru jsem posral, to přiznávám, to mělo být mnohem lepší místo, jsem to posral. Ale aspoň jsem se dostal na devítku. Dostal jsem se na devítku a pak jsem to posral na devítce. Ale ty se horko těžko dostaneš teďka na osmičku a na devítku nejspíš ne. Nebo jakoby po hodně, hodně kolech. A level 9 je většinou potřeba, aby si secure the win. Aby si to prostě upevnil, zajistil a tak. Jo. Co se teďka hodí nej... Tak já nevím... Já si myslím, že tam byla lepší item. Co si myslíš, že by mohl být lepší item? Co by se mohl teďka použít? Lepší? Aha. Myslím, že tam byl armor, tak možná byl vest. Armor tam nebyl. To by tě zjebal, ne, to se neboj. Jo, dobře. Možná ten bow? Glove. Můžeš udělat shroud. Aha. Shroud je hodně silný. Hlavně proti noobům, který vůbec nevidí, co to je. Aha. Víš, znáš ten item? Jo, znám. Protože většina oponentů jim dokážeš prostě tím shroudem trefit hodně jednotek. Jo, takhle, ty jsi chtěl tier, ok, chápu. Tak to dává smysl, jestli jsi tier pro... Ne! Teďka nebudeš mít blastry. Jo. Já tak asi... Myslím, že budu hledat Azriela, na který jsem teďka prodal. Ok. A Žítka ti tady dávám otazníky, protože to určitě taky posral, že roval strašně moc. Jo. Úplně v klidu, hoši, byste mohli oba dva dávat ekonomiku, ještě když je to kurva treasure trove. Tady jste oba dva museli být hodně bohatý. Takže jste oba dva se měli dostat na osmičku. Jo, v žádném případě nechci vidět, abyste byli na sedmičce. Jo, já to poslala strašně, až říkat se přiznává, ok. Prostě, ještě k tomu, když je to treasure trove, ještě k tomu, když máte víc goldu, tak musíte ten gold využít, abyste se dostali na osmičku. Jo, to si pamatuj prostě, pokud nehraješ záju, nebo nějaký jiný reroll comp, tak se snaž dostat na osmičku. Můžeš trošku rolovat třeba na šestce, trošku na sedmice, většinou, co tak jako okoukávám od high challengerů, je, že oni se dostanou třeba na level 6, na 3-2, nebo 3-1, a pak trošku rolujou, pak jsou trošku silnější. Potom zase ekonomika, a potom počas jdou na sedmičku, zase trošku rolujou. A potom jsou jakoby zase ekonomiku a zase na osmičku a potom rolujou pořádně. Jo, ale nesmíš jakoby se dostat na nulu, nebo tak jako nízko se byl na 19, to je strašně málo. Úplně zbytečně. Máš to vlastně jakoby management zdrojů. Jeden zdroj je zlato a jednotky a další zdroj je život. Mm-hmm. A vlastně do určitý míry je dobrý měnit život za zlato. A potom samozřejmě musíš měnit zlato za životy. Ale řekněme, jako když jsi třeba nad 50, kdybych mohl vyměnit na začátku 50 HP za 50 goldů, tak bych to udělal. Ty asi taky, ne? Já to zní dobře. Jo? To zní dobře, tak o tom takhle přemýšlej. A ty si mohl obětovat prostě ještě hodně HP a mít pořád do zlata. Jo, třeba by se tady tolik nevyhrával, třeba bys fakt prohrál všechno. Všechny ty kola bys prohrál, byl by si na 40.
A kdyby jsi byl na 40 a na 5-1 ses dostal na osmičku a udělal pořádný row na osmičce, tak budeš mnohem silnější. To mi věř. Dobře. Ty vole, hezky, hezky, to je aspoň nějaký repositioning dobrý, to se mi líbí. No, a nevím, jestli to mám platný. No super, tak to bylo aspoň k něčemu. Perfektní. Jinak podívej se na něj. Level 8, 40 goldů. A má víc HP, máš stejně HP jako ty. Jo. Kdo je na tom v téhle hře líp? Já si myslím, že on. Taky si myslím. Jo? Tak se podíváme na... Záleží, jak se jmenuje Trusík. Podíváme se na Trusíka, jak se mu bude dařit zbytek hry. On ještě nemá Jinx, ale nemusí se vůbec... Jo, nemá Jinx, ale jako neroluje. Chápeš to? Nemá Jinx, ale neroluje, protože má hodně životu, tak nepotřebuje. Aha, jo. Tak, vím, že to dělám taky špatně, ale snažím se to odnaučit. Jaký je tak jakoby postup věcí, co by se měl dělat? Postup věc. A prvně asi rolovat, protože itemy můžu poskládat i jakoby, v průběhu fightu, řekněme. Přesně tak. První krok by měl být level up, roll a potom dělat itemy. Tak, teďka další. Jo. Chyba, já bych skoro tady revloval a trošku roloval, abych našel ještě jednu Jinx. Jako, je to zajímavý, že když jsi byl jako slabý a bohatý, tak si roloval, teďka jsi slabý a ještě bohatší. Stalo by to 32, byl by si na 30 a kdyby se rolnul aspoň párkrát, tak by si mohl najít Jinx. A nebo si najít aspoň něco na bench užitečného. Jo. A můžeš mi říct, proč si koupil tu Jinx teďka? No, já jsem se bál, že na to zapomenu. Ale... OK, dobrý, OK. Proč jsi prodal Lulu, prosím tě? No mě přijde, že Lulu má hodně many a tak to není úplně dobrý s tím trashem, ale... Lulu je jedna z nejlepších jednotek na to, aby vtáhnul trash a ještě navíc je Lulu lepší než Jinx. Jo. Takže takhle máš 50, 50-50, že vtáhne něco užitečného. Takhle bys to měl jako 33 hodně dobrý, 33 OK a 33% špatný. Takže si vlastně zhoršil pravděpodobnost, že vtáhneš něco horšího. A mimochodem Shen je taky ještě jako použitelnější než Jinx. Uvidíme. Jo, tak Thresh je prostě dobrý, no. A koupil jsi Shena, super. A já jsem ho koupil dřív. A Mastery si kupovat neměl. Jo. Toho stejně nechceš. Tak, minulý kolo byl Perfect Interval a to je asi jedno. Kdo je tam nejslabší?
No. Možná Wi-Fi? Zed. Zed? No Zed vlastně dělá toho nejmín, podle mě. Ne? Malphite aspoň pomáhá Blitzovi. Dobře. Tady to jakoby, občas taky se mi to stává, ale důležitý je vlastně vědět dopředu, co chceš a co uděláš, se to stane. Jo, když tak to zopakuju. Vědět dopředu, co chceš a co uděláš, když se to stane. Aby si teďka nepřemýšlel. Teďka už není čas přemýšlet. Chápu. Teďka už máš vědět super, ASO, vyhazuju Zeda, dávám tam ASO. To má být jako hned. To musí, jako musíš to vědět dopředu. Musíš o tom přemýšlet, musíš prostě tu kompozici znát. Jo? Jo. Aby když se to stane, tak aby si právě nepřemýšlel. To byla taky ta chyba, co se mi stala v tu poslední hru s Cassiopeia, že jsem tak jako přemýšlel, a co tam chci dát, chci tam dát Janu, nechci tam dát Janu, jaký tam mám dát jednotky. Kdyby jsem se na to vysral a dal jsem 4 vanguardy, 4 mystiky a thrashe, tak jsem byl třeba třetí nebo druhý. Já jsem to jakoby moc překombinoval, jsem právě vymýšlel úplně zbytečné věci. Takže to mi spíš hraje jakoby na autopilot, prostě na pilotovi tam dávej to, co tam má být. A mimochodem, co tam máš mít místo toho Shena? Fize? Ne. Kog'Maw. Kog'Maw, potřebuješ, máš red buff. Máš red buff, ale vůbec nemáš blástry. To je taková škoda. A teďka, no, ale jako Malphite tam můžeš vyhodit taky, jako Malphite podle mě. Dobrý, tak dobře. úplně ideální tady to, úplně ideální. Nevím, tak na to seru. To je úplně ideální. Tady to je jasná výhra. Tady to je naprosto jasná výhra. Kdyby si za prvé roloval pořádně pro Jinx, za druhý udělal lepší positioning, a za třetí měl blástra. Jo. To je šako dvouhvězdička. Toho by si měl sundat. Neříkej mi, že celou dobu tady o tom přemýšlíš. Můžeš mi říct, proč jsi prodal Yasuo? No, můj myšlenkový pochod fungoval tak, že na devítce. Ty teďka budu šetřit na devítku a honím tam Riven. Zajímavý. A to, že tam, že máš mastery jako druhého carryho a nemáš 3 blade mastery, ti nevadí. To nevadí. A spíš ano. Teďka, jakoby tím, že tam ten Zed, jakoby sám o sobě není tak silný. Jo, takže a ten Master ti pomáhal, no. Škoda. Jako asi ten Zed pomáhá taky, ale ach jo. Mimochodem, mohl si koupit ty dva zeráty a trošku rolovat. Co je třeba možnost, která tě určitě napadla a co jsi mohl udělat? Nebo teďka uvidíme tvůj board. A počkej, vrátím to. Zdravím. Možná.
Možná koupit tu Irelku a zapnout dva buffy? Ne, jakoby spíš jsem se s tím Zeratem. Koupit Zerata. Kdyby ti pad Zerat dva, prodáš Mastery, dáš Giant Slayer a Giant Slayer a Gwynceus na Zerata a Bramble a Dragonclaw na Aisola. Aha. A je silný ten Zerat jako sám o sobě? Bez... No Zerat 2 je docela silný, hlavně když má Gwynceus a Chrono. Aha. Jo. Ne? Jo, asi jo. Já nevím, jestli jsi viděl tady tu hru. Ale tady to bylo tak jako takový hezký druhý místo. A tady jsem hrál Vanguard Mystic a měl jsem tam Zerata 2. Protože prostě přišel. Aha. Nebo on přišel jeden, měl jsem tak jako itemy skoro pro něj, trošku, a potom jsem měl dva Nikos, tak jsem ho hned Nikosoval. Byl jsem level 7 a měl jsem Zerata 2. A ten mě pěkně dotáhnul až na druhý místo. Jo. Jo, Zerat jakoby není až tak silný, ale když je dvouhvězdičkový, tak jako docela má sílu. A hlavně, ty máš Force of Nature. To znamená, že tam můžeš dávat víc jednotek než normálně. Jo, tohle jsme viděli. Ty vole, hezky. Tady jsem se vlím Master Buff, ale asi jsem neměl. Co jsem měl říct místo Blade Master Buff? Jury Vance, to Elnikom. Ano. A proč jsi vzal Blade Master Buff? No. Protože jsi prodal toho Yasua. A jo. Takže jedna chyba předchází druhou chybu. Jo. Jo? Jo. Mimochodem Z ani není tam jakoby z Bravo Club, doufám, že si toho všimneš někdy. Hezky. A, OK. Ty chceš 300 mastery, OK, proč ne? Sakra, OK. Jak jsme tady to mohli pozicionovat? Asi tak, aby ten Blitz huknul toho Urgota. Aby Blitz huknul Ziggze. To je v pohodě. Akorát, že já nevím, kde Jinx, dobrý, Jinx ho zastřelila. Ale co je problém? Sleduj toho Rambla. Vidíš to? Aha. Jo. Tady v tomhle případě by bylo lepší vlastně tu Jinx mít hezky schovanou. Normálně se rebelové staví tak jako hezky. Takže standard rebel je něco takovýhleho. Někam, třeba to záleží, jestli máš toho Zeda, ale řekněme, že Zeda už nemusíš mít. Tak nějak takhle bych byl spokojený s rebelama. Jo. Něco takovýhleho si představuju, jo? Mm-hmm. A potom právě, proč rebelové jsou relativně slabí, je, že ti tam chybí, tohle ti tam chybí. Jo. Tohle potřebuješ, aby rebelové fakt jako byly hodně silný, to potřebuješ jít na devítku. Což ne vždycky můžeš, anebo když máš Force of Nature, jako se ti povedlo teďka prostě najít, tak úplně můžeš v klidu tam přidat Gangplanka na osmičce. Jo. Jo, ještě jako
nechci znít moc jako arrogantně, ale seš prostě na pomezí Diamond a Masteru. Nemusíš nic vymýšlet. Hraj ty normální kompozice. Až budeš Grandmasteru, tak kombinuj. Ale zatím stačí prostě, aby se dostal do Grandmastera, tak stačí hrát prostě meta kompozice. Nebo tak jako nic proti kombinování, ale prostě tady jsi to překombinoval zbytečně a je to slabší. Než kdyby si hrál normálně standard. Mimochodem, jo, díval ses na damage tady. Čekaj, tady to je. Hlavně magic damage, jo? Tak jenom, aby ses pak uvědomoval, kdo má kolik magic damage. Tady to bylo spíš Jhin, jo? Ale tak je tam trošku magic damage. Proč ti to ukazuju? Abys přemýšlel třeba nad mystikama, víš? Jo. Třeba taková Karma a Soraka by byly docela v pohodě tady. Karma z Jinx. Hezky, jsi na devíce. Gratuluju, to jsem nečekal. Ty vole! Nice, 4 chrono! Ty vole, tak to jsem borec. Oh fuck, ne! Víš, co dělá Hand of Justice? Já vím, že ten trash to neto, ale já jsem to dal kvůli té mani, aby dřív zakázal. OK, no, OK. Ale nevím, jestli to dává smysl, no. Jako trošičku to asi pomáhá, no. What? Ty vole, GP je lepší než Wulu, to si nevěděl až prdel, ne? Není. Proč je Wulu lepší než Gangplank? Protože Gangplank bez itemů a bez těch upgradeů je slabý. OK, ale velmi, velmi jednoduchá odpověď. Jednoduchá. Nemluvím o itemech, nemluvím o upgradech. Osobnosti jako takový? Ne. Taky ne, Ažitko, taky ne. No. Lulu je ranged. Gangplank není ranged. Aha. Takže když Thresh vtáhne Lulu, Lulu začne střílet a sbírá manu. Když Thresh vtáhne Gangplanka, Gangplank jde na procházku. Yeah. Gangplank se dají projít a chcípne. Zatímco Lulu zůstane schovaná vzadu a je velká pravděpodobnost, že by mohla něco udělat. Jsem rád, že vás to ani jenom nenapadlo, proto vám to říkám. Jo? Jo. Yeah. Proto je Gangplank tak špatný, ne že má špatnou abilitu, ale že není ranged, že prostě musí dojít a musí jakoby bojovat se svým nějakým mečem. Což
Z velké pravděpodobnosti dostane hned na prdel. Takže jakoby nevím, jestli tam vtáhneš gameplayka nebo ne, ale každopádně, aha, dobrý, tak v pohodě. Já nevím, co to stane, dá, ty za to frontline, ale spíš na mír. Ty vole, taková škoda. Ach jo. Tak, jak jste to mohl vyhrát? Na pozici. Ano, on má dva šelmy, takže to je docela těžký výhled, jako na pozici. Jakoby, i kdybych strál asi na druhou stranu, tak podle mě mám přesně ten šelm, takže možná. Tak, kdyby se dal blice vedle Zeda, poslední vteřinu. Kdyby si poslední vteřinu dal blice vedle Zeda, ano. Tak blic zvedne Lulu a přitáhne sem Ezreala. Aha. Jo. Jinx zabije Ezreala a s velkou pravděpodobností bude brzo excited a něco z toho může být. Jo. Tady si zvednu Nara, což je dobrý. Ale snažím se zblicovat Isola, což nedělá vůbec nic. Chápu. Nebo takhle, dělá to, že mu dáš trošku many. Trošku many mu přidáš, to je jakoby hezký, že mu takhle přidáš trošku many. Jako na závěr je úplně nejvíc klíčový positioning. Ty vole, Ažitka to pořád dává, kámo. Hezky Ažitko. Jseš fakt dobrý, jakože že Ažitka to prostě, ten si posral ekonomiku ještě víc než ty, ale nějak to dál. Jo. Jako ty zásadní chyby bylo to rolování na sedmičce a potom nerolování vlastně na osmičce, když se dostal na osmičku. Dobře, jasně. Jo, měl jsi tady někde, já ti to ještě klidně znovu ukážu. Jo, tady to je ono. Tady jsi úplně v klidu. Jo, tady dáváš level, jo, tady dáváš level up, to je v pohodě. Dáváš level up, aby si maintainoval win streak. V pohodě. Bohužel jsem win streak ztratil. Jo. Já přemýšlím. Jo, OK. Chyba. Tady máš dvě možnosti. Když dáš level up, tak můžeš rolovat. Jo? A nebo tady si fakt mohl zůstat na 50. Kdyby si tady zůstal na 50, tak si druhý. Tak jako by bys podle mě nebyl víc hůř než druhý v této hře. Aha. Tady to je vlastně jako hra vlastně někdy takový to lemonade stand. Nic se to neříká. Tady takovouhle tuhle píčovinu. Tady to jsi nikdy nehrál? No ne. Škoda. Je to asi hodně starý. To je prostě taková hra. A ty tam prodáváš, na začátku tam prodáváš limonádu a potom vlastně musíš kupovat cukr a citrony a vodu a míchat to a prodáváš tu limonádu.
A potom ti roste vlastně tvoje království. Jo? Aha, jo. A vlastně v tom je v té téčko hodně podobný, že ta hra je nejprve o ekonomice. Jo, ekonomika je vlastně to nejdůležitější v té hře. Takže musíš se snažit předchůdce TFT, přesně, až Jitka to pochopil, předchůdce TFT. Musíš se snažit jít na ekonomiku. Jo. Počkej, já jsem dneska taky hrál, mě tady byli, posral jsem to a hrál jsem je jednou omylem. Ale vlastně nevíš, jak se můžu podívat na Twitchi na záznam, když teďka nemůžu, co? Když streamuju. To vůbec nevím, já jsem nikdy nestreamoval. Protože... Právě, že to se mi zdá, že Twitch neumí, což šlo na YouTube. Že na YouTube jsem mohl vlastně jakoby... se podívat zpátky, no, taky nevíme. Škoda. Jo, prostě tady jsem dostal... Hrál jsem Rebely. Celý jsou taky špatný. Ale aspoň jsem měl čtvrtý místo. Jo. A podívej se na tenhle komp. Jo, měl jsem 4 brawlery. Jo, a 5 Rebelů. A tam jsem měl nějakou chybu, a nevadí. Někde jsem udělal nějakou chybu, že jsem neměl všechny ty rebely, ale prostě tady to jsem postavil. Brawlers jsou podle mě silnější. A měl jsem 4. místo a byl jsem na 9. Měl jsem prostě lepší ekonomiku, tam je všechno je v ekonomice. Co? Zkus to kino? Ne. Jaký kino? No prostě se zaměř víc na svoji ekonomiku, prosím tě, jo? Dobře. Vlastně, když se podíváš na ty kompozice, tady ty, tak kromě Záji, všechno chce být level 8. Zája teda taky, ale Zája jakoby až později. Mm-hmm. Ale všechny kompozice jsou level 8. Jo. Takže čím dřív se dostaneš na osmičku a chceš než rolovat, tím dřív vlastně můžeš začít vyhrávat. A jsi silnější. Jo, standardně se dostávají lidi na osmičku na 4-3. Tady to je, vidíš, 4-3, takhle to je přesně, 4-3-5, 4-5-5-1. Tady to máš takhle napsaný hezky. A to je jak nejčastěji? To je... V čem, promiň? To je jak nejčastěji to bývá na těchhle. Jo, přesně tak. Když jsi buď hodně silnej, nebo hodně slabý, tak na 4-3. A když máš do životu, tak můžeš počkat na 4-5 nebo klidně na 5-1. Jo. Jo, 4-5 je vlastně po karosou, 4-5 je po karosou. A 5-1 je vlastně až po creepech. Důležitý taky je, co určitě jakoby si dokážeš počítat, aby to byl perfect interval. Aby když dáš level up, aby si byl na nule. Že ty se dal level up a měl jsi zase 2 XP, takže vlastně zbytečně si tam musel dát o 4 goldy víc. Takhle. Proto jsou tady ty intervaly. Mm-hmm. Že vždycky máš jakoby ti chybí ti, já nevím, 8 XP, nebo chybí ti 10 XP, ale ty musíš koupit 12, protože nemůžeš koupit 10. Chápu. Tak je lepší počkat a potom koupit 8, než jakoby kupovat 12, když stačí 10. Proto se levuje na 4-3. Nebo 5-1. Tady to by mělo být 4-2, nevím, tam je chyba, tam mělo být 4-2. Já většinou levuju na 4-2 a na 9 jdu většinou 6-2, když jdu na 9. Protože na 9, jako zase 6-2, je to perfektní interval. Že 6-1 by mě to stálo hodně, tak to jdu na 6-2.
To si taky vždycky spočítej, aby si zbytečně nestrácel goldy. A potom jo, a další věc, když roluješ, tak roluj pro něco konkrétního. A když to najdeš, tak přestaň rolovat. Dobře. Jo, máš ještě nějaký dotazy? Ani ne. Akorát třeba, jestli se tím hotfixem na červená hodně změnilo. Teďka, jestli si něco zaznamenal třeba. Myslím si, že lidi tolik nehrotějí Jarvana a Darkstary, ale jako když se podíváš na moji historii, tak tady máme raz, dva, tři, čtyři, pět Jarvanů, šest Jarvanů. Tady máme raz, bez Jarvana, dva, tři, čtyři Jarvany. Takže myslím si, že až tolik se nezměnilo. Tady taky šu, jakoby vím, že jo, tady vlastně taky Jarvan jeden. Jako trošku míň se hraje. Trošku míň se hraje. A vy tak jako vidí, že zase skoro vždycky jsou tam aspoň čtyři Jarvany. Takže jakoby nemusíš ho tolik forsovat. One, two, no, three. Nemusíš to tak forsovat, ale pořád, jako, je pořád dobrý. Já jsem to psal někdy na začátku, že jakoby Jarvan byl broken. A teďka už je jenom broken. Takže to je v pohodě. Už není broken, už je jenom broken, tak. Takže pořád je jakoby hodně dobrý. Chápu. Ale není úplně jako meta defining, nebo tak jako můžeš stavět jiný kompy. A mimochodem většinou Jinx ještě, myslím, že zítra dostane Jinx trošku buff, ale teďka ještě Jinx není dost dobrá. A buff jako patch nebo? No, v B patch by měla dostat, Jarvan by měla dostat další nerf a Jinx trošku buff. Jo, už zítra. Už zítra, no tak je zítra středa, doufám. Jo. No tak jo, tak ve středu. Takže to se dá začít hrát. Co ještě? No jinak vlastně vyber si nějaký kompozice, jaké mám tady ty kompozice vybraný. Co jsem hrál, tak jakoby Cassiopeia, Teemo, Syndra. Jo, to je co já chci hrát. Takže já si beru vždycky na začátku tier. Snažím se udělat blue buff a podle toho, co mi padá, tak podle toho hraju. Když je tam hodně, jako když hrajou lidi Vanguard Mystic, ty jsi mi poradil právě dobře tu hru, ať se na to vysvědu, jak to hraju taky. Ale prostě, že vím co chci hrát, nebo vím, jaký možnosti mám a podle toho, co mi padá, tak to hraju. Podle jednotek a podle itemu. Jo a jakoby jdu do toho od začátku. Od začátku vím, že chci hrát jednu z tady těch tří kompozic. Nebo řekněme no, jednu ze tří. Buď Syndru, nebo Teema, nebo Cassiopeia. A nebo si můžeš zvolit vlastně sám svoje, nebo záju občas taky hraju. Když mi přijde zája, tak hraju třeba nějakou záju. Tady to už tolik nehraju, tady ty dvě. Ale prostě nějak jakoby pro sebe si uvědomit, jaký kompozice preferuješ. A jaký jsou nejdobrý itemy, nebo flexibilní itemy a podle toho začínat. Jo, takže jen tak jako pro sebe, aby si něco tak vidlo podobného postavil a viděl, podle čeho jdeš. Nějaký jako takovej, no jak se to jmenuje, roadmap, víš co je roadmap, jako nějaký plán prostě, no. Předpřipravit, co chceš. Jo, asi nechodit do zápasu s prázdnou hlavou. No přesně tak, to nejde. Musíš, já jsem tady vždycky, podívej, tady mám 6 minutek, 8 jednotek, který chci a tady mám 9. 8 jednotek a 9. 8 jednotek, vlastně tady jich mám už 9. Ne, tady je 8. Jo, tady je 8. Vím, že třeba 9. může být Thresh, nebo může být ta Janna. Jo? Prostě si uvědomovat, co tam můžeš přidat. Tady to samý, tady vím, že to je Thresh.
Takže víš, co chceš a víš, co tam potom přidat. Dobře. A to je to samé, jakoby, hlavně nejhorší je, co se mi občas taky stává, když hraješ na fon, nebo když dostaneš fon najednou a máš 10 jednotek, tak vlastně nevíš, jakou tam máš dát a nakonec tam uděláš něco horšího než normálně. Což mi nejvíc sere, že prostě když mám 8 jednotek, tak vím, kterých 8, když mám 9 nebo 10, tak mi to zmate. Takže jako na to se dávat pozor a být jakoby aspoň trošku předpřipravený. Jo. Jo? Tak jsi Dobře. takhle spokojený? Já jsem. Děkuji vám. Prosím, rádo se stalo a gratuluju, že jsi vyhrál. Všechno nejlepší k narozeninám. Bylo ti teďka už 18? Už jsi dospělej? Ne, počkat. A jaký narozeniny? Jsi neptal, že jsme narozeniny včera nebo předevčírem? Ne, já jsem to narozený v lednu. A co jsi to psal ty s těma narozeninama, sakra? Já jsem pak okoukoval narozeniny. Teď jsem ti přál tolikrát. Fakt? No, já jsem si všechno nepopřál, ale já jsem právě nevěděl, jestli to byl nějaký omyl nebo vtípek nebo tak. Jo, ty budeš slavit narozeniny jako někoho jiného jsi slavil. Jo. Aha. Tak dobrý, dobrý. Já jsem myslel, že slavíš ty právě. Budu slavit narozeniny. OK. My bad. Dobrý. Tak už ti nebudu přát narozeninám. Tak až v lednu. Tak Dobře, jo. dobře, děkuji. Tak zatím čau a budeš to mít teďka na YouTube asi za pár hodin, jo? Dobře, dobře, já se na to pak ještě podívám. Jasně, měj se, čau. Jo, děkuji moc, na shledanou.